vítáme u toho krásného sportu korfbalu. To není obyčejný sport, je to fenomén, je to láska. Tak vítáme vás na zápase, kde bude hrát Belgie proti České republice. Belgie nám má určitě co vracet z minulého ročníku. My jsme je porazili v úžasném zápase na Golden Goalu. Byl to krásný zápas. Získali jsme bronzovou medaili, takže ji snad získáme i tento ročník. Byl ale těžký zápas. Karle, jak vidíš naši sestavu, co? No, já tu vidím, že postavíme vysokou sestavu. Roman Věžník určitě nastoupí typovat s Matějem Kubíčkem. Na druhé 40 kusy podle mě Juro Ježek, Kuba Bláha. A holky nastoupí Eva Kejdušová, Eliška Noáková, Marie Coufalová, Katka Motáková, ale to pouze můj tip, uvidíme, jak to dopadne. A Nady Goncíček možná bude myslet jinak. Za chvíli v zápasu. Za chvíli se uvidím v zápasu.